Šamani vědí, že všechno, co existuje, má původ pouze v naší mysli. Představovat si šamany jako nějaké čaroděje je sice běžné, ale mylné. Ve skutečnosti jsou to reálně existující muži a ženy, kteří mají schopnost dostat se do stavu vyššího vědomí, díky čemuž jsou schopni vnímat a komunikovat způsoby, které nejsou možné za běžných okolností. Náročným tréninkem nabyli schopnosti záměrně si navodit a udržet vyšší stav vědomí. V tomto stavu se v určitém smyslu odpoutávají od svého fyzického těla a vydávají se na cestu do svého vnitřního světa, který není nijak ovlivněn nebo narušen vnějším světem. Šamani jasně rozlišují mezi uzdravováním těla a uzdravováním ducha, ale tvrdí, že se navzájem doplňují. Když se bojovník vrátí z bojiště a v noze má zabodnutý šíp, není to správná chvíle upadnout do tranzu. V takovém případě je na místě vytáhnout šíp z rány a zastavit krvácení, ošetřit ránu, zabránit infekci a nechat ji, ať se zahojí. Jedná se o uzdravení těla, o kterém komunity šamanů disponují rozsáhlými vědomostmi. Pravý šaman při léčbě onemocnění věnuje velkou pozornost vztahu mezi příčinou a následkem. Je všeobecně známo, že v průběhu života lidské tělo překoná několik náročných přeměn. Po napadení organismu virem dochází k nemoci. Můžeme mít nehody a úrazy, utrpíme odřeniny, škrabance, řezné rány a někdy dokonce zlomeniny kostí. Může se stát, že utrpíme vážné zranění anebo vážnou vnitřní nemoc, rakovinu, roztroušenou sklerózu, srdeční onemocnění anebo hepatitidu. A nakonec lidské tělo podléhá stárnutí, deformacím a smrti. Podle šamanů jsou to všechno jen následky. K tomu, abychom se skutečně uzdravili, nám nestačí odstranit následky a příznaky zamést pod koberec pomocí léku. Pokud se opravdu chceme uzdravit, musíme se podívat na nejhlubší příčiny nemoci. V chápání šamanů existují jen 4 skutečné příčiny nemocí. Možná vás vůbec nepřekvapí, že to nejsou bakterie, mikroby a nebo viry. Příčinu našich nemocí musíme hledat v tom, v jakém stavu je naše nitro. Za prvé, disharmonie. První příčinou nemoci je disharmonie, ke které dochází v případě, že člověk přijde o nějaký vztah, který byl v jeho životě důležitý. Objevuje se také v případě, kdy ztrácíme pocit, že někam patříme. Dochází k ní také v situaci, kdy jeden ze starších partnerů náhle zemře. Často se stává, že pozůstalí zhruba do roka a půl onemocní vážnou nemocí, jakou je například rakovina, a později zemře také. Disharmonie má za následek snížení osobní síly, v důsledku čehož se stáváme náchylnějšími k nemocem. Za druhé, chronický strach. Osoba, která trpí chronickým strachem, ztratila kontakt se svým nitrem. V důsledku toho je náchylnější k propuknutí několika nemocí, protože je všeobecně známo, strach oslabuje funkčnost našeho imunitního systému. I moderní věda a lékaři uznávají, že strach a disharmonie jsou silné faktory, které je třeba hledat za vznikem většiny nemocí. Za třetí, nedbalost.
Naslouchat svému tělu je jednat podle toho, co nám říká, umí být docela náročné. Příkladem je profesionální sportovec. Při své přípravě na šampionát si nemůže dovolit jen tak přestat tvrdě trénovat, ačkoliv mu tělo vysílá jasný signál, aby zpomalil. Je samozřejmě v pořádku čas od času klást na sebe přehnané nároky a posouvat hranice svých možností. Je však důležité naučit se rozeznat, co nám říká naše tělo, a také to, kdy riskujeme své zdraví jen proto, že se vystavujeme nadměrné námaze. Za čtvrté, ztráta duše. Čtvrtou příčinou vzniku nemocí je ztráta duše. Toto je velmi zajímavý bod, protože z pohledu šamanů je ztráta duše tou nejvážnější diagnózou. Je příčinou těch nejvážnějších nemocí a předčasného úmrtí. V rámci moderní medicíny není pro tuto příčinu žádné místo. Co si tedy máme představit pod pojmem ztráta duše? Označujeme jim hlubokou ránu v srdci člověka, hlubokou ránu v jeho vnitřní podstatě, silné poškození jeho představy o sobě a o tom, kým je. Tato rána je obvykle výsledkem roztříštěné osobnosti. V západním světě se ztráta duše spojuje s traumatem. To má obvykle původ v dětství, když dítěti někdo ve škole ublížil, ale nikdo ho nevyslechl a nepodal mu pomocnou ruku. Nemluvě o případech, kdy bylo dítě fyzicky týráno nebo zneužíváno pečovateli nebo rodiči. Ztráta duše tedy bývá způsobená zneužíváním, které má nejčastěji podobu napadení. Také může být zapříčiněna trpkým rozvodem, traumatizujícím potratem, hrůzostrašnou autonehodou, podstoupením operačního zákroku nebo tím, že nás někdo podvede anebo zradí. Mnozí mladí lidé, kteří bojovali v Afghánistánu nebo Iráku, se vrátili traumatizovaní, protože utrpěli hlubokou ztrátu duše. Lékaři na západě bohužel nemají pacientům co nabídnout, a tak mnoho mladých vojáků stále žije s traumatem, ačkoliv se zdá, že výsledky standardních léčebných postupů mluví o úspěšné léčbě. Ztráta duše a její příznaky. Za typické příznaky ztráty duše lze označit silný pocit rozpolcenosti, pocit, že nejsme ve světě plně přítomní, neschopnost pociťovat anebo přijímat lásku, zablokovaná paměť v tom smyslu, že si neumíme vybavit jednotlivá období nebo úseky našeho života. Také se projevuje náhlým výskytem apatie anebo lhostejnosti, chybějícími pocity radosti nebo neschopností prožívat radost, upadnutím do různých závislostí nebo dokonce sklony k sebevraždě. Ztráta podstatné části naší osobnosti se často projevuje smutkem a pocity zoufalství. Typickým výsledkem je ztráta krve a deprese. Běžně nemoc vnímáme jako narušení, jako něco, co vniká do těla zvenčí a něco, co do něj nepatří. Tato představa je pravdivá v případě viru, zranění způsobeného vnějším mechanickým vlivem, nebo v případě negativních myšlenek. Ale největším problémem je ztráta síly anebo určité části duše. Podle šamanů jsou to příčiny, které umožňují nemoci vniknout do těla nebo se v něm projevit. Toto je hlavní problém a právě zde vzniká prostor, kde šaman může nejlépe uplatnit své léčitelské schopnosti. V souladu s tradicemi šamanů
Uzdravování probíhá v několika fázích. První fáze zahrnuje něco, co bychom mohli nazvat jako zvyšování síly. Jedná se o proces, při kterém šaman dává svému pacientovi více síly. V druhé fázi se přistupuje k diagnostice problému, odhaluje příčinu onemocnění a zkoumá pocity a vjemy, které vyvolávají nemoc. Ve třetí fázi dochází k samotnému procesu uzdravování. A nakonec čtvrtá fáze, ta je rozhodující, protože v ní se šaman spolu s pacientem pokouší o navrácení ztracené duše. Tak a to je vše k tomuto videu. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak nezapomeňte na like a u dalších videí naslyšenou.